za kabinu za hráče přišel utkání, vítězné utkání s Vítkem Jistkem hodnotit střelec třetí branky, tedy vítězné branky Jakub Malý. Jakube, jak jsi viděl dnešní zápas? No, já jsem si to hrál dobře. Začátek bych řekl, že možná trošku utekl, ale pak jsme si to už pohlídali, ve druhé třetině jsme jim dali goly a v konci zápasu už si myslím, že jsme dominovali a v klidu jsme to dohráli. No. Jakube, první branka v sezóně, jak ji oslavíš? Nebo oslavil? Asi to nebudu nějak slavit, no, jako je to hezký. Jsem se trošku trápil střelecky, ale už jsem rád, že tam padlo. Tak doufám, že už to bude tak pokračovat, že pomůžu týmu dál. No. Zaskočil jsi v první léně za Matěje Psotu, jak se ti s klukama hrál? Jo, jak jsme to skvělý, s Dudem a s Láďou si to nahrajem. Sice pak ta jsem dohrál ve třetí léně, ale myslím si, že tady to asi jedno, že může hrát každý s každým. Tady jsme zaznamenali na tribuně takovou partu fanoušků, kteří mají na dresech vzadu Šotek fans. Co to je za partu? To je rodina, no. Máma, strejda, děda dneska přijeli se Střenkou, takže jezdí o fani každý zápas, když můžou. A viděli gól, takže asi jo, konečně, no. A co teďka reprezentační přestávka? Co ty osobně budeš v ní dělat? No a určitě po trojném na ledě. Konečně máme víc času sebe na posilovně. Nějaká síla, regie, dolečit nějaký zranění drobný, co máme v týmu. A asi tak to, no. Zatím se držíte na čele tabulky. Je to pro tebe překvapení? Pro mě, přiznám se, trošku jo. Tak já si myslím, že tady se každou sezonu hrál docela nahoře a tým na to tady taky je, takže si myslím, že za mě to úplně překvapení není a je jenom dobře, že se držíme nahoře, v týmu je pohoda, takže to je dobře pro nás, no, takhle pokračovat dál. Po přestávce vás čekají nároční soupeři, viděl jsem tam Šumperk rozjetej teďka, potom Zlín doma, co k tomu říct těm soupeřům? Na to asi úplně nekoukáme, můžeme hrát s každým, můžeme porazit každýho, nedaří se nám vyhrávat, takže to, kdo proti nám hraje, není úplně pádný. Všiml jsem si, že hraje s košíkem, teď na obličeji nevidím žádný stopy, proč? Jo, měl jsem znovu nejnos, no. Nestalo se mi to sice ne, na obličeji byla taková celá kuriozní příhoda, ale to bych si radši nechal pro sebe. Dobře, a jak dlouho ještě budeš používat košík? No, asi tak 2 týdny ještě, no, aby to bylo v pohodě. Tak jo, děkujem a gratulujem ke gólu a pítě. Díky.